Dalšího videa. Dneska to bude hodně speciální video a víte proč? Protože mě absolutně nic nenapadlo a tak jsem pátral jí jako správný badatel nebo nějaký zálesák. No, protože mě napadla jedna šikovná věc. Její dobráček a dá do AKA autobusák.cz. Tímto vás zdravím, pánové. Hele, takhle a tady, nebo už rovnou tady vám budou nabíhat prostě fotky, nebo tady už budou prostě fotky, z jakých akcích to bude. Doufám, pokud to vyhrabu z kompu. jo, jsem tohle šikula, no, to je jedno. Hele, tak jo, já to nebudu zbytečně okecávat. Doufám, že vám toto video bude líbit, protože teďka mě absolutně napadla takováhle hodně, ale jakože hodně šikovná věc. Opravdu, já to už nebudu zbytečně okecávat, protože se mi to zase bude dlouho tříhat, hele, a jdeme na to! The shadow to my light, did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive? Where are you now? Where are you now? Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I... Dneska jsme s kamarádem na takovém hnusném místě před komouš, no prostě komunistickou budovou, největší brown v dějinách. Tak. A posílám vám pozdrav, o tamhle ty nejhnusnější budovy, co můžeme. Ano, to je tak. Prostě, pokud vám není osvědá situace,